Dobrý den, v dnešním videu si ukážeme ovládání modelu Profesional. Vysílač, nebo také ovladač, má 8 tlačítek. Tlačítko pro zapnutí, tlačítko pro změnu režimu, tlačítko nahoru a tlačítko dolů. Tlačítko nahoru a dolů se dá taky držet. Slouží pro přidávání a ubírání. Tlačítko A1, A2 pro ovládání prvního obojku a B1, B2 pro ovládání druhého obojku. Od výroby budete mít napárován jenom A1, A2. Pokud teda vlastníte jenom jeden obojek, můžete si jednoduše tyto dvě tlačítka připárovat, což si názorně ukážeme. Obojek krátkým přiložením terčíku zapnu a vidíte, že mi funguje na tlačítko A1, A2. Když stisknu B1 nebo B2, obojek nereaguje. Proto nyní udělám párování, ale ze zapnutého režimu obojku. Takže obojek mám zapnutý. Přikládám terčíky k sobě na delší dobu. Jsme v párovacím módu a já stiskám B1 nebo B2. Vidíte, že nyní už mám napárován obojek na všechny tlačítka. Pojďme se tedy podívat na samotné funkce. Dva blesky znamená korekční impuls o dané velikosti, který máte zobrazen na displeji. Ale dva blesky jsou to proto, protože po celou dobu, co já budu držet tlačítko, vysílá vysílač do obojku korekční impuls. Z bezpečnostního důvodu se ale odmlčí po pár vteřinách. A pokud bych chtěl znovu zmáčknout impuls, tak musím pustit tlačítko a zase ho zmáčknu a držím. Držím ho, uvidíte, že se zase odmlčí za chvilku obojek z bezpečnostního důvodu. Tak. Piktogram s jedním bleskem znamená, že i když tlačítko zmáčknu na delší dobu, tak obojek vyšle jenom impuls. Takovou jehličku. Jo, vidíte, že já mačkám, držím, ale obojek jenom blikne. Jo? Takže korekční impuls je velice krátký. Potom zde máme vibraci. Obojek nám odporchoroval. Třetí režim vibrací. A čtvrtý už jsme měli. Takže i když držím dlouho stisknuté, tak obojek jenom jednou zavibruje. Máme zde i režim světla, ale všechny režimy nebudu ukazovat. Je to od začínání blikání. A automaticky už obojek bliká. Já stisknu po druhé, tím blikání vypnu. Nebo po stisknutí obojek jenom zabliká. Jo, nebudeme si tady ukazovat všechny druhy blikání. A poslední funkce je zvuk. A já si vlastně na všechny čtyři tlačítka můžu zvolit jakoukoliv funkci o jakémkoliv nastavení. Takže si to ukážeme, že teďka na B1 mám zvuk. Přepneme se na uděláme to úplně jinak. B1 mám dlouhý korekční impuls o velikosti 19. B2 si nastavíme třeba také dlouhý korekční impuls, ale o velikosti 30. Na tlačítku A1 si necháme zvuk a A2 máme vibraci, ne? Dáme si světlo. Takže máme zde zvuk, světlo
slabší dlouhý impuls, delší dlouhý impuls. Můžeme si nastavit třeba na všechny tlačítka, nevím sice, proč bychom to dělali, ale i na všechny tlačítka můžeme mít zvuk. Takže zvuk, B1 dáme zvuk a B2 také zvuk. Teďka mám vlastně nastaven na všech tlačítkách zvuk. A to bych chtěl ještě připomenout, že zde máme dvě možnosti zvuku. Je tu první možnost, kdy stisknu a obojek celou dobu pípá, anebo druhá možnost, když přidržím, tak obojek jenom takhle jemně pípne. A to by bylo tak vše, co bych vám mohl ukázat. Ještě vám můžu ukázat. Tyto obojky mám všechny tři napárovány pro ukázku na jeden ovladač. Je to jedna z možností, co tento obojek umí. A nastavíme zde světlo. Mám to vlastně napárované na Ačko. Takže dáme světlo a dáme ho do automatického režimu blikání. No a tím se s váma rozloučím a ve tmě vám ukážu, jak tyto obojky umí svítit.